Zas na tak. Henry. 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 Co chceš ty vajco, vole? On nás natáčí. Natačí tvůj prdel, no. Takže Ale já si počkej na to, na tom neoholím. tam možná přijde ještě Kuba, tak se zvědavit, co chce detoxový, co? Chci ho slyšet, Já? jak se začne vyjadřovat, nebo tak. Jo, okej. La. Ne. A jinak v pohodě, jo? Ne. A ty? Vypadá to tak, že ne. Môžem ťa jebať. Pojď zepredu, zezadu si ložíme ve jednom. Tak zbav si ty věci a pádoviči. Da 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 da. Pál do piče, keď ti pěkně hovorím. Ne. A co, když mi to řekneš špatně? Tak to už musí mít, ne? Ty koko drevený plechom pobitý, pál do piče, keď ti pěkně hovorím. Ne. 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 A ne, ne, a ne, ne, a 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 ne, končíš. FBI, ping pong, kiri, siri, maso, salami, Do samlamu mi nejeď, vole, ty jsou moje, kurva. ne. Já radši kuričky. Vydrž, jdu tam, zatím čus. Čavky. Ty běvánděc. Henry, když se neozveš, seš píča. OK. Seš píča. Henry, ty píčo. Môžem zajebat, ak to nevidíš. Nemôžem za to dát, nezastavíš. Henry, môžem ťa jebať levým prstem do ucha. Hádá? Henry. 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 Hey. Hey. Henry. Henry. Kroužku. Kaloučku. Jojo. Jojo. No, už to jsi? Možná. Kdo se ptá? Ten velik. Kolik bereš? 3 kundy na hodinu. Ty vole. Sakra. Já mám jen 2 a 3 savy. To je píč. Hej. Co je hej? Jsi gay? Z češtiny 3. Přikloní se Boris tak té blondýnce, vole, a říká: pst, rád lížu, já jsem diskrétní. A na se něho točí a řeknu: tak si vlíž prdel a nikomu to neříkej. Ne. Easy bitch. A no tam.
Někdo nám tady pacovatí, vole. To Velix, on mě natáčí, co? Nevím, čaute. Ne. Co vám je? Mluvte někdo. Ano. Tak čaute, děcka. Kde jsou děcka? Všude kolem nás, všude tady jsou. Mně je 7. Ale já už nejsem děcko. Už mám kníra. Je ti 7 a ve 3 letech si instaloval to ŽCS-ko. Jo, Drahomíra. Je. No, obrovskýho kníra. Gia, jo, jde to, kámo. Její bratr se jmenuje Míra. Gia, ještě jednou, pojď. Mám rád tuhle kočku. Není to žádné čunza. Ale hlavně v goučku. Ale když si dá covidu čočku, tak to je pro to hrůza. Tahle holka si nikdy nečistila zuby. To je ten důvod, proč mi tak táhne zuby. Z držky rostou co? Z držky rostou dlouhá tanský nohy. A ve vlasech má boty. Dáte si něco helium? Co to meleš, ty vole, to mluvíš o sobě? Zpíváš? Jo. Ale ne, fakt. Zkoušel jsi někdy helium? Uděláš jenom. A mluvíš takhle, chápeš? To tady Felix ani nemůže mluvit, protože on to přebral. Kdo koho přebral? Felix. Komu co? On mi přebral tu ponožku. Ona mě teď nechce a teď mám jenom jednu a nejsem se na druhou. No prostě. Mám rád helium. Chceš taky helium? Helium je fajn. Řeknu si nějakou básničku, jo? Vydrž chvilku. Ano. No. Čekám tě, jako bych stál na hradě hluboké propasti. Nikdo mě nespatří v černé uličce, jen stromy zašumí listí. Tu známou píseň plnou samoty odloučení. Ty umírá láska. No. Felixman Work. Jo, to je bezočorka, co myslíte, hoši? Ne, Felix krade. Včera mi ukradl kalhotky. Doteď je nemůžu najít, no. Ty. Nemám je rád. Tak. A teraz. Tak ne. Siri. Siri? Kde jsou Siri?